začnu, Matěj, ještě mimo reprezentační sraz, jak jste zatím spokojený v Německu, znamená vašem angažmá? No, tak v Německu určitě spokojený jsem, myslím, že jsem se aklimatizoval dobře a samozřejmě výsledkově by to mohlo být trošku lepší, ale myslím si, že ještě prostor ke zlepšení tam bude, takže zatím spokojenost. Jak jsi těšil do Česka na tento přípravný kemp? Tak určitě jsem se těšil hlavně na kluky a na tým, že zase člověk může trošku vypadnout z toho stereotypu a vrátit se tady a prostě potrénovat za českou reprezentaci a samozřejmě zase s přáteli a tak dále. Ten atletik říkal, že budete muset zaskakovat na střední spojce. Jak jste si na tu roli zvykl, nebo jak je to na té pozici je? Tak určitě je to pro mě něco jiného, ale už jsem se na té roli objevil v minulosti, takže si myslím, že zase tak jako nový to nebude a myslím si, že je to hlavně teď o komunikaci a jak si dokážeme vyhovět prostě se ostatním hráčem. Jak se těšíte na ty dva příkladné zápasy s Rakouskem, obzvlášť na ten domácí nedělní? Tak těšíme se určitě hodně, myslím si, že nám to může dost napovědět, vlastně jak na tom jsme a je to taková první a asi dost možná poslední ostrá příprava vlastně před lednovým šampionátem, takže tam chceme určitě nechat všechno a udělat co nejlepší výsledek a pokusit se o co nejlepší týmový výkon. Na co byste fanoušky pozval na neděli? Tak pozval bych, ať určitě přijdou, protože si myslím, že hrajeme s fanoušky v zádech vždycky líp a myslím si, že to bude dobrý zápas.